si svou lopatkou. 2-3 roky a blond vlasy, jo, lámavou řečí mi to vyprávila prý náhodou. A vojáka, že uviděla, zašla se ptát a já nevěděl, jestli už ví. Chtěla by znát, co je válka, říct, tak povídám. To je, když jsou lidi na sebe mocní. To je, když jsou lidi bezmocní a zabíjejí. To je, když jsou lidi sexem posadlí. To je, když jsou lidi a vítězové poražení. Svou hlavou kroutila a nevěřila, jen ptala se dál. A já pořád odpovídám, jsou lidé zlí, před něma se chraň a utíkej, nesmíš se bát. Je jich málo, není jim tu, hej, začala se ptát. A já nevěděl, jestli už ví, chtěla by znát, co je válka, říct, tak povídám. To je, když jsou lidé na sebe mozlí. To je, když jsou lidé bezmocní a zabíjejí. To je, když jsou lidé sexem posedlí. To je, když jsou lidé a vítězové poražení.
slzy utírá a v srdci bolest máš. Láska se ti vyhýbá, když marně ji hledáš, no tak pojď.